Davčo, prosím tě, mohl by si mi s něčím poradit na telefonu? Ne, to není normální tohle. Zase, tati, vážně. Jako vážně jsi se snažil to vyřešit sám. Vážně se snažil. A zapřemýšlej nad odpovědí, než mi řekneš. Ano, vážně se snažil to vyřešit sám. Slibuju, teď je to naposled. Naposledy. Tohle si říkal i minule. Jako kolikrát to budeme muset ještě procházet? Když ty to nechápeš, já se fakt snažím, ale je to prostě celý zamčený. Jako tati, řekni mi, čí heslo to je? Čí heslo to je? Moje nebo tvoje? No, moje heslo. Ano, správně, tvoje. Takže čí povinnost to je, aby si pamatoval svoje heslo? Moje povinnost. Ano, správně, tvoje. Tati, já se vsadím, že všichni tvoji kamarádi vědí svoje heslo do telefonu. Ne, to není pravda. Jirka ne, ten mě píše skoro každých 20 minut. Aha, takže Jirka. Tati, možná by ses měl obklopovat lidma, kteří jsou trošičku chytřejší než Jirka, víš? Já vím, tak mě dej prosím ještě jednu šanci, poslední šanci. Ne, víš, co mě napadá, tati, možná by ti to líp pamatovalo, kdyby jsme ti z telefonu vyndali aplikaci na fotbal, co? Ne, prosím tě, ne. Fotbal ne, prosím. Aha, možná by si to potom všechno pamatoval líp, ne? Možná by ti to tak neutíkalo z té hlavy, co? Ne, vážně, prosím, fotbal ne, já už budu poslouchat, teď už si to fakt zapamatuju. Aha, a potřebuješ ode mě teda heslo do telefonu nebo na Wi-Fi? Do té modré aplikace potřebuju heslo. Ne, to není normální, tati, tohle už jsme procházeli milionkrát. Buď potřebuješ heslo do telefonu, nebo heslo na Wi-Fi. Tak promiň, já se fakt snažím, abys na mě byl pyšnej. Můžeš mi říct, proč řveš? Proč brečíš? Já nevím, proč na mě musíš křičet. Tak poslouchej, ty jsi mě do tohohle světa přived a já tě z něj zase můžu dostat hodně rychle. Jako proč tohle vůbec potřebuju znát? K čemu ti bude heslo? Já nevím, možná aby ti někdo nevykradl bankovnictví, abys nepřišel o všechny svoje úspory třeba, co? To se stejně nikdy nestane. Víš co, já mám dost. Víš co, 2 týdny v seniorském domě a i hned, běž se zbalit, dělej. Ne, prosím, ne. Ne, řekl jsem ti, běž se zbalit a jedeme, nazdar. Jo, já vím následky mých rozhodnutí. Jo, jdu se zbalit. Princezno moje, dobré ráno, už je 2:45, budeš stávat? Ne, ještě budeš chrupkat No dobře, no tak ještě chrupej teda a my na to počkáme, jo, s večeří potom. Víš, kolik je? 5 ráno, asi nehodláš stávat, ne? Takže budeš chrápat zase do posrání. Výborný. Vypadni, ti říkám, dělej. No tak mi to ukaž, ty moje Beruno. To je ten novej Mercedes, viď, bílej, GLS, no. No to víš, že koupím. Jaký peníze, prosím tě, to vůbec neřeš ty. A tak plnou výbavu, asi ne, ať to pak Jo, Cože bys chtěl? Nový auto? Tak to asi, aby si začal hledat novou práci, ne? Nemyslíš? Vypadám jak bankomat nebo kradu? Ty vole, kluku, ty jsi blázen na útěku, ne? Ty vole, srovnej se, ti říkám. Ano? Ne, nerušíš, povídej, co pak? Novýho kluka máš? No, jasně, ukaž mi ho, no, ukáž. Ten vypadá moc hezky, tak toho přiveď na oběd, to jsem zvědavý, pokecáme. Nebo ježišmarja, vypadá slušnej, no, ten se mi bude líbit, určitě. No, toho ti schváluju. Co je? No, máš novou holku, co jako... Ty vole, no, tak mi to ukáž, dělej. Ty jsi asi... Jak v neděli na oběd, David, já ti říkám, tohle mi provedeš skrz dveře a vyrazím tě s tím, ty vole, teď to vypadá... Ty jsi blázen, vypadni. A opovaž se to přivízt domů, tohleto. Princezno moje, jedu na nákup, chceš něco vzít? Nic Tak já ti vemu něco, co máš ráda, jo? Já vím, co máš ráda, táta něco koupí, jo? Dobrý. Hele, pojedu na nákup, chcete někdo něco? Tak buď chceš tyčku nebo jogurt, jako vyber si, oboje ti nekoupím. Dobrý. Mami? Za 30... Ano? No prosím tě, pozítří jdu na brigádu, jo, od 7. Jo, dobře no, to jako nemusíš hlásit den dopředu. No ne, tak ať to říkám, aby ses mě nás 10krát neptala zbytečně. Prosím tě, proč bych si tě měla jako 10krát ptát? Jo, dobrý, neptaj se, pohodě, dobrý. No. No přesně tohle jsem říkala, Maru, vydrž, já se jen zeptám. Hele, v kolik jdeš zítra na tu brigádu? Pozítří od 7 jsem říkal, proč? Jo, dobře. No ne, jen zeptám. Dobrý. Jo, dobrý, no. No, z nich Ježiš, promiň. Já to tady jenom nechám, jo. Hele, a v kolik jdeš zítra na tu brigádu? Pozítří od 7. Jo, dobrý. Proč je to problém? No ne, jen se ptám, dobrý, abych věděla. Hele,
zítra máš tu brigádu od 6, víš, si říkal? Ne, od 7, mami, už se mě zase na to ptáš po 4. Jo, od 7, jo, ne, dobrý. No. Teď jsem to sem dával. Hele, tak já odcházím, jo? Ale... Kam jdeš? Tu brigádu mám dneska, ne? Ne, vždyť si říkal až zítra a od 6, že to máš. Ne, neříkal, mami, celou dobu jsem ti říkal, že je to dneska a od 7. Aha. No já si myslím, že bych odpřísáhla, že jsi říkal zítra od 6. No to je jedno, zaříct si, že nemůžeš, za chviličku odjíždíme babičce, mě to nezajímá. Ale jsi postrnu tady v tom baráku, ty vole. Prostě spod... Ty vede to se... Ty vole... Se prostě... Kolik je hodin, nemám... Nemám telefon. Kde mám telefon? Mě bojí hlava. Co to je, ty vole? No dobré ráno, ospalci, vstávej, za chvíli snídaně. No co, nachystala jsem nám malý škoty, ale trošičku mi ujela ruka s neprůstřelnou vestou, tak si ten pepř potom dáme k tomu, jo? Což, jaký kolik, co to je za rok, ty vole? Tak šup, ať ti neujede raketová Fredka, ty malej rumadýre, budu čekat, jo? Jo, super, děkuju, tak jo, to taky máme. Dobře, tak jo, tak prosím vás, chviličku mi vydržte, já vám sem pošlu kolegu, strážmistra Váchu, on tady s váma 10-15 minut počká, já vám to zatím vypíšu a pak vám to přinesu zpátky, jo? Super, díky moc. Nebojte, to bude jenom minutka. Kam pak jste spěchala? Jasný. Narodil se Kristus Pán vesel. Tak, já na to kouknu a začnem Lucinkou. Tamhle, Lucinko. Tak, co například dělá tvoje maminka za profesi? No, moje maminka dělá se zvířátky. Já ti říkám, že s takovýma známkama budeš tak kydat hnůj. Kým si myslíš, že se bavíš? My jsme spolu husy nepásli. Tohle, že je uklizený pokoj, teď je to tady jak nějaký zvěřinec, smrdí to tady jak v chlívě. Aha, tak jsme se asi úplně nepochopili. No, to je jedno. Tak Davide, co třeba ty? Povídej. Moje maminka je matikářka. Takže maminka taky učí. No, jako jestli si myslíš, že ti tohle projde, tak s tím teda rozhodně nepočítej, milej zlatej. To ses teda hodně přepočítal, chlapečku, jestli si myslíš, že to za tebe teď budeme státu platit. Aha, tak to Martine, zkus ty. No, moje maminka je něco jako účetní. A jako ty si myslíš, že ty peníze asi tisknu? Co to tady plácají za nesmysly? V tvým věku já už jsem si sama vydělávala. Peníze dostáváš každý týden, tak prostě budeš muset šetřit. Ježíši, ty vole. A neučtili? Ano, Báro? No, moje maminka je genetička. No, to je krásné, zajímavé. A co je maminka? Genomik nebo nějaký klinický genetik? No, asi ani jedno, spíš taková rodina. A jako po kom si myslíš, že máš takhle hezký vlasy? Po mně. To měla i moje máma a babička. Ne, to není normální. V tomhletom seš celá fotr. Tohle po mně teda rozhodně nemáš. Ty vole, já na tohle nemám. Ano, Lukáši, ano. No, moje maminka je věštkyně. Ne, já vám říkám, že tohle zase špatně skončí. Já to cítím. A teď já vím, já jsem celou dobu říkala, že to takhle dopadne. Já jsem vám to říkala. Zase ta celá odpovědnost za to zvíře bude na mě. Já to vím, že to budu zase dělat jenom já. A dost, přátelé, vidět, že jsme se lehce nepochopili.
Zkusíme to zase příště, ano? Hele, a co dělá vaše máma? Moje maminka je taková policistka. Kde seš? Jako kam jdeš? A s kým jdeš? Já chci vědět, kolik se vrátíš. Jako opravdovou, jo, že hlídá lidi. No, dalo by se to tak říct. Tak jdem na to. Nečum, jsou tam 3 další, já to sám tahat nebudu, dělej. Dělej, tady máš utahovák, tenhle rok už si to budeš dělat sám, já tě budu jenom kontrolovat, dělej. Máš tam nachystat, co děláš? Chceš srnout ten vypadni od toho, já to udělám, ty. Jo, to mi to nejde dotáhnout, tak je to rozbitý. Tak ukaž. Kde máš hever? Na kterou stranu se dotahuje? Doprava. Tak proč se ti to točí doleva? Ty vole, Davide, já ti říkám, že jestli jsem mu nevzal ten pojišťovák, tak ti rozbiju hubu. No tak ukaž. Tak, poslední a... Davide, můžeš mi říct, co máš napsáno na levý přední pneumatice? Pravá zadní! Pravá zadní, takže jsi to zase celý prohodil! Ne, tohle prostě není normální, zase to můžeme celý předělávat, ty prostě najebeš zadní kola dopředu, ty vole, to není normální přece, pokud to máš, ty vole, to máš po mámě, vole! Víc, já to zase předělám, ale dones mi jiný ořech, protože tenhle ta... Jakže je měsíc po ořechách? Jaký vleský ořech, ty vole, já tě zabiju, já tě mám dost kluku, ty vole, pojď sem! Tady hovno, ty vole, můžeš to kolo držet normálně, ty vole! Není normální s tebou tohle. Nacvakni tam ty poklice pořádně, já nemíním ti zas kupovat nový. Dotáh to pořádně. Ty vole, doufám, že nás to kolo předběhne na silnici, až vyjedem, ty vole. Dobrý, no a ještě si dojedeš na benzínku a zkontroluješ si, jestli to je nafouklý, jestli tam budeš mít méně než 2 bary, tak ti říkám, že tě seřežu. Akorát to potom snížíš. Dobrý, zbal to a jedem do prdele, já se jdu převlíknout. Bože můj, ty vole, to je neuvěřitelný s tím klukem. Prdele, teď taky můžeme stát půl hodiny. To ne, vole. Uhni hlavu. Jo. Dobrý. Tak uhni, vidíš, že couvám. Dobrý, už jen kousek. Ještě nech hlavu dole, jo? Pozor. Dobrý.